Přes 2500 návštěvníků si nenechalo ujít 18. ročník Valašského krajkářského a řemeslného trhu. Prostory pro 115 prodejců poskytla i letos Mezříčská střední integrovaná škola. Jarmark je pořádán tradičně v tom předvánočním adventním čase, kdy se mnoha našim návštěvníkům podaří nakoupit i dárky třeba pod vánoční stromeček. My máme skvělou příležitost jako škola prezentovat sami sebe, zvláště potravinářské obory. Na dvoudenní přehlídku se sjíždějí prodejci z celé republiky. Jezdíme sem pravidelně a jsme z Orlických hor. Děláme vitráže, drobnosti, děláme větší objekty, okna, dveře, ale tady sem vozíme takové drobnosti, dárky, co si lidi můžou koupit. Mnozí předvádějí své řemeslo přímo před zraky návštěvníků. Petra Pilná ze Vsetína nad Kalcovském stavu vyrábí ručně tkané koberce a ubrusy. Marie Pirchalová se přes 30 let věnuje vyšívání zuberské krajky a je držitelkou titulu nositel tradice lidových řemesel. Svou ručně paličkovanou krajku představila Ivana Domaňová z Prahy. Přijela jsem z Prahy a musím se trošičku pochlubit. Na všech těchto akcích, co tady jsou, na všech trzích, čili po 18. jsem ve Valašském Meziříčí od prvního ročníku. Takže sem jezdím hrozně ráda a jsem profesionální krajkářka. Nechyběly ani ukázky učňovské práce. Je to obor truhlář ze střední průmyslové školy stavební. Je tu předvánoční zboží, jsou tu nějaké svícny, jsou tu nějaké deštičky, máme tu různé i pro děti, hračky, jo, takže jsme dělali tak, aby to bylo na Vánoce. Organizátoři každoročně myslí i na charitativní poslání akce. Všichni prodejci byli osloveni, jestli by přispěli malým dárkem spolku Člověk člověku, který se téměř 30 let ve Valašském Meziříčí stará o rodiny s nemocnými dětmi. Budeme je prodávat na tradiční akci Výstava v našem světě, která bude 12. prosince v kavárně zámku Žerotínu. Další teda prodejci na výstavě jsou je spolek Patchworku Meziříčský. Děvčata tradičně pomáhají polštářky pro dětský domov a pro Zašovou. Novinka je tady, že má to tady stánek Diakonie a prodávají svoje věci, které zase jim lidi nosí do Diakonie a oni si tím získávají nějaké prostředky finanční na svoji činnost.